Zdravíčko, hlásím se vám z terajšího sportovného podujatia. Ne, hlásím se vám z planety Pekárna, planety Pekárny, budu to skloňovat. Serveru, na kterém zatím hraju, než mě vyhodí, že by tak jsem to myslel, na kterém hraju. A dneska jsem se rozhodl, že konečně teda udělám nějakou prohlídku serveru. Projdeme se. A jak vidíte z chatu, čeká nás mimo jiné prohlídka hradu, který je fakt pěkný. Ten jsem objevil teprve nedávno na jedné vycházce, plastí v jedné. Takže dneska procházka po okolí. Ukážu vám věci, které jsem zatím našel, že tu jsou. Určitě nevím o všech. Takže se prostě projdeme. Zatím je noc, ale nevadí, bude to možná aspoň dobrodružné, bude cestou nějaká bitka. Tady vidíte moji zombie farmu. Pošleme si tam nějaké zombíky ještě, ať tam jedou. Tady chvilku postojím, abych aktivoval spawner. Video o vyrábění zombie farmy se právě uploadlo a momentálně ho YouTube zpracovává. Takže čekám, až ho zpracuje do HD a pak ho dám z privátního na veřejné. Ono už bylo uploadnuté včera večer, ale zjistil jsem, že se mi opožďuje zvuk. Maličko, zvuk hry. Můj komentář byl dobře, ale zvuk hry byl posunutý, takže jsem ho zase smazal. Chybu objevil, znova přepočítal dneska a už jedou. Jedou výtahem zombíci. A padají, padají, padají. Haha. Tož to je moje nejnovější přírůstek, můj nejnovější přírůstek. A přírůstek je i tady farma a portál. Farma na cukrovou třtinu. Ještě než vyrazíme, tak si ukážeme mapu. Din mapu takzvanou. Tak a zde vidíte, já to zoomnu tak. A zde vidíte mapu mého místa. Tady stojím. Tady je ta budova velká, tady je ta malá budka. Dvě políčka oddělené vodou, obilí a mrkev a brambory. Tady je výběh pro krávy, tady vykukuje cesta. Tady je právě to, ta farma na tu cukrovou třtinu. Zde je část té farmy na zombíky. Lesní farma, březová. Tady je portál vidět. A když se podíváme, cesta prochází tunelem, po ní půjdeme. Tady vychází ven a tady se napojuje na hlavní cestu, kterou tu máme. Tady někde je vlastně jakoby cesta ze spawnu. Když se vynoříte ze spawnu, tak se vynoříte tady. A tady to pak pokračuje dál. Tady se podíváme na políčka. Tady Zanis něco buduje, tak navštívíme ho v jeho rezidenci. A tady je Velikánský hrad, nebo ještě dále, přes portál se tam jde, už teďka nevím. Ale abyste měli představu o velikosti té mapy, tady je to moje políčko a teď budeme zoomovat stále pryč. Jo, Smalsonic, tady je hrad až na konci pravděpodobně. Smalsonicův. A jak vidíte, stále ještě mapa a ještě mapa. Takže takhle vypadá zatím objevená mapa serveru. Tam všude už někdo byl. Ale já jsem tam všude nebyl. Já jsem byl tak možná tady v této oblasti maximálně.
Ještě v tom sněžném třeba biomu jsem vůbec nebyl, tady jsem nebyl, tady má někdo baráček, tady je městečko, tam taky zajdem. Ale to jsem chtěl, abyste měli představu o velikosti toho světa. Představu o tom, co všechno neuvidíte. Takže jsme zpátky a už je den, akorát vychází slunce. Takže vzhůru na výlet. Jdeme po té cestě, kterou jsme viděli z leteckého pohledu. Kousek tunelem. Tu jsem celou vykopal já. Zdejší systém je, že teda cesty jsou z březového dřeva. Už se opakuju, to uvidíte v minulém videu, které momentálně, jak jsem říkal, se zpracovává. Ještě to chci zvedat tomu strop, aby se tam vešel jezdec na koni. Tak. A dorážím, přicházím na křižovatku. Tady je moje cedulka a tady je hlavní cesta serveru. Zatím rozestavěná a postupně se na ní napojují jednotliví hráči, si dělají své přípojky. Tak a dostáváme se ke místu, kudy se vychází ze spawnu. Tak, obchodní dům město. Tady máme veřejnou enchantovnu, takže si každý může enchantnout, kdo nemá. Já jsem dneska teprve si teda vyrobil svoji vlastní enchantovací místnost, ale tady všechny ty enchantované okouzlené věci, co vidíte, ty jsem dělal tady. Než jsem teda si získal, vždycky jsem chodil pěšky sem a zase zpátky. Než jsem získal teďka dost už té cukrové třtiny na vlastní knihy a tak dále. A kovadlina veřejná taky. A tu jsem taky ode dneška mám svoji, ale ještě jsem nic nekoval, takže to budu rovnou na té svoji. Tady se můžeme zajít podívat na spawn. Tady už jste. Cože? Jo, jasně. Tady to už jste viděli vlastně úplně v prvním videu odsud, peklím pekárnu číslo 1. Ale teda, aby byl zážitek kompletní, aby byla prohlídka kompletní, tak tady je vstupní místnost. Pokud vím, tak server. Budeme přerušováni asi četováním, ať vidíte i komunitní aspekt. Tady jsou pravidla, to taky všechno už jste, když tak si můžete podívat v prvním díle, tam si můžete i přečíst ty cedulky. A pokud vím, tak server je otevřený do té úrovně, že sem se může připojit každý, dostane se tady do té místnosti, ale má status návštěvníka, takže může server procházet, ale nemůže s ničím nic udělat, nemůže nic rozbít, vzít, nic vlastně. Takže se návštěvník může podívat, co ho tu čeká a rozhodnout se, jestli chce se stát členem a musí vyplnit dotazník a pak je zvážen, zda je hoden. Případně vpuštěn. Zajdeme se podívat k rohlíkovi, tedy majiteli serveru, pánovi, co mě pozval.
Takže jdeme k Rolajzovi. To bylo rychle. Spawn, tak se jdem podívat na spawn za Zonisem. Jo, tady. Tady je výhled. Takže co myslíte? Já netuším, čeho se mám chytit, co je vodítkem. Jdeme za Zonisem do lesa. Nejdem. Jaj. Hezky, hezky. Co to tam je za obrovskou věc? Dá se tam dostat? A podívat se na to? Bych nerad spadnul. Ty jo. Můžu, jo, já mám i ten, ano, můžu zoomovat. Takže pěkné. Teď se netrefím zpátky. Au. Pěkné. Běhá. Už jsem se... No, vidím, že to bude dlouhé. Zonis je tady stavitel, postavil radnici, staví společné věci, což je podle mě právě super věc, o to jde na serveru. Takže tady má rohlík stáj, si myslím. Tady má, aha, dá se tam, jo. Tady má, aha, dopravu, jasně, se skok a výtah zpět. Zkusím tam skočit, zkusím. Blink. Tak. A jsme v jeho tanečním sále. Aha, jo, jo, jo. To jsem viděl na jednom z jeho videí. Ale ještě se teda vrátím zpět. Podíváme se po povrchu. Tady má farmu stromovou na břízy, malou, bydlí na poušti, jako já v tom mém single playeru, kaktusy
třtina, jasně. Nedrový portál někam. Takový frajerský na křivo. A vida, dá se tam skočit, asi bych propadl, co? Nebo je tam sklo? No není, co? To bych nerad. To nebudu zkoušet. Vidím ty desky, které drží vodu. A nevím, nevím. Tak, co tu je další nějaká farma, asi stromová, vykutaná. Krávy. A podíváme se do rezidence Lorda Rohlíka. V jeho nepřítomnosti skládek. No, vida. Je to tak. Enchantovna, dvouknihovnová, ale on má, myslím, knihovny ještě jinde. Jak se dostal nahoru? Když si šel teď spodem. Jo, farmy, neautomatizované, stará dobrá ruční práce. Nemůžu tak rychle. Aha, takže jo, takže abyste... Takže jak vidíte, moc toho tady nevím. Takže tohle není rohlík, to je white faka, nebo... Tak nějak. Takže proto je asi nedostavěn. Dá se jít někam do sklepa? Nedá. Tak půjdeme tedy k rohlíkovi. Tady jsou nějaké krávy. Vzadu vidím ještě nějakou budovu. Tady má lávové jezírko. Podíváme se. Ježíš Maria, to je hluboko, tam nejdu. Tady je nějaká asi stáj nebo tak něco to vypadá. Jej. Bazének. OK. Tak myslím, že půjdeme k rohlíkovi. Jej, da zombík, už je to tady. Hej, to byl lak. Tak jo, tak jdeme za rohlíkovi dolů. Vypadá můj skin. Tak. Takže jdeme k rohlíkovi. Takže taneční sál. Všude voda. Tady je sklo, že jo? Jo. Nasvícené. Na to, že je v poušti, tak to má dost vody všude. Oh.
Zmáčknu se. A... je dobré, jak se tam dívá dolů. Hele, zombík. Asi tu nebude úplně dostatek světla. Knihovny, spousta knížek. Ložnice, pstče. Dvojpostel. Tak, co tu máme dále? O, tady je, aha, enchantovna. Pusto, prázdno, velké a prázdné zatím. Doporučuji video Krutovláda Lorda Rohlíka, natočené zde. Fakt se povedlo. Hodně tomu dává střih a hudba, ta je dobře udělaná. Takže fakt. Tady má točité schodiště. Když jsem tu byl naposledy, jo, pořád ještě, tak bylo tady přerušené. Zábradlí se tu nepěstuje. Bezpečák, technik. Bezpečnostní bys to tu asi zavřel okamžitě. Jo, farmičky zase ručně. Se spojkou někam dolů. Asi tam nebudu moc procházet. Myslím, že tu někde má opuštěný důl. Jak to tu, jo? Cože? Proč? To tu nebylo, ne? Když jsme šli. Tady už jsem... Aha, tady jenom jedna místnost, jo. To byla oprava? Oj, oj, oj. Takže on si tady narychlo vyráběl. Já, Zony se obětoval. Toho si važte, jo. A tady je, ano, tady jsou ateliéry, kde se nakrůcal exploitation film. Krutovláda Lorda Rohlíka. Tady jsou všeliké podzemní prostory, už tam nejdu. Tak, tady co? Jo, tady jsem přišel, že asi. Jo. Já jsem. Tak jo. Tak a co, ještě jdeme níž? Tady nic není. Asi už nikde nebude nic, to už je. Ve výstavbě zbytek, jo. Tady už je jenom plocha. Aha. To už jsme na tom, na bedroku. 6, výška 6. Hezky, hezky.
Takže jdeme zpět. Předpokládám. A zpátky na spawn. Tak a ze spawnu tedy už brána do světa. Takže tady jsme říkali, to jsou ty veřejné použitelné věci, tady je portál. Je to pravda. Portál do Nedru. A já se tedy vydám tady. Odtamtud jsme přišli, od tamtím směrem je moje stanoviště. A tady Kostě nechal, tak si vezmem. A teď jdeme tedy k Zonisovu sídlu a k hradu. Třicet minut nahrávky, myslím, že budu muset stříhat a zrychlovat. Takže tady bydlí asi Zonis. Vypadá to jak 101 Dalmatinů, mi to připomíná. Tam bydlí ta zlá čarodějnice z Dalmatinů. Křesílka zhřízeno. Zase křesílko. No jo. Tady máme. Aha, schodiště do kola. Fíha. Pěkné docela. Chodba. Vykládaná dřevem. Vede daleko, velmi daleko. Tak jo, tak to nebudeme zkoumat. To skákání je rychlejší, ale nikdy jsem si na to nepřivyknul a pro diváky asi to je podle mě otravné, když furt kamera poskakuje. Takže Dalmatinový domek. Tady jsou nějaké farmy s koněm, s koňma. Kůň se koupe. Spousta cukrové třtiny všude. Tady je výběh ovce, slepice, krávy. Fú, jsem selek. Tak to bude asi Zonisovo. Tady jsou dýňová farma. Obilná a všelijaké další prostě farmy, pěkně s tím dýňovým návěstím udělaným. Kdy je vidím, a modrá ovce. Nějací ti, jak se jim říká, spratkové a vandalové nabarvili ovci. Chuděrku. Vanis? Kam se tady dostanu? Rozlídnem se trošku z kopečka. Zde sledujete sklizeň, podzimní sklizeň a sadbu. Aha, tady je ze dřeva stěna komplet. Masivní dřevěná.
Takže co Vanis? Slunečnice a jiné? Vodotrysk? Fíha. Samé bedny. Brána nikam. Postel, bedny. Jak to komentovat, že jo? Mají to těžké ti autoři pořadu o... Aha, žebřík a... O bydlení. Zkusíme se tam podívat. Nic tu není. Tady se teprve asi něco chystalo. Nebo chystá. Do podzemí moc chodit nebudu, tam bývají všelijaké asi prostě branch miny a podobné záležitosti. To by asi bylo na dlouhé bloudění v jeskyních. Možná časem, až budu vědět o někom konkrétním, že to. Tak jak vidíte, celkem to jsme očekávání. Tak to budu muset natočit teda celé a pak rozstříhat, to už dneska nemůžu. Veřejné, to je hezké hodněji. Veřejné farmy, to by mělo být. To je server, tam by věci měly být pokud možno společné. Na smrk, na břízu a tak dále. Co tu máme? Dračí doupě, nelost do díry. Tohle je Zonisovo. Dáme to správně. Jasně, nedrvarty, voda, tam jezdí vozík. Jsou tu, dá se tam dostat? Musíme se dostat do opékárny. Asi. Skočíme oknem. Pejsci. Neštěkej. Bělouš. Bílý ovčák. Jo, je to slyšet. Asi po schodech to zkusíme dolů. Půjdu po sluchu a nikam. Možná tady dolů. PC a tak dále. Skládek brázkový. Žeby. Najím se. Tady je to ještě rozpracováno, řekl bych. A výhled. Jo, tam jsme byli, tam jsou ty farmy. Odsud jsem přišel. Hezky. Pěkné.
Ale asi nešetrné k uhlí poměrně. Podíváme se nahoru, ale tam jsme asi byli. Jo, tady jsou ti psi. A ještě víc nahoru. No. Protože jedno uhlí upeče 8 věcí. Tam je portál vidět. A tady jsme na střeše. Nějaké rozestavěné asi. A tak to nebyl ten správný plížič. Strašně drobí u toho jídla. Pěkně, pěkně. Wow, wow, Kostě. Pěkně, pěkně. No hezky. Ovce si chci taky pořídit. Pěkné. Jo, to je ten portál, co jsme viděli zhora. Ty vole. Zpátky. Doleva. Já nevidím. Kde je doleva? Doleva je tady. Ne? Já se zkusím přikrčit a nespadnout. Fuh. Tak to bylo dramatické.
to se může pak Zonis podívat mýma očima, jak to probíhalo. To se těším, až někdo bude natáčet opačně, že uvidím vlastně uvidím jenom postavičku, co tam bude pobíhat a pak se budu moct podívat na video, jak to viděla ta postava. Tak jdeme do hradu pravděpodobně, tady někudy jsem šel, to si vzpomínám. K Sonicovi, jo. To vede, zůstává. Zaostává. Do endu, aha. No do endu, no maximálně do toho, ne? Do Strongholdu asi. Do endu se postavit portál snad nedá. Tady jsem nebyl. Wow! Shit. A teď co? Nedostanu se zpátky, co? Jo, tady je žebřík. Slyším zombíky. Nahoru? Asi jo. To tu má teda překážkovou dráhu. Jo, spawner, jasně. Farma. Tady jsme přišli? Asi. Tak znova nahoru. Teď jsem zmaten. Koš, jasně. Padá na vozíkový výtah, ze kterého, a jo, dá se vystoupit, ale nikam, tu asi, aha, tady, tlačítko. Ovečky, kytičky, jo, dům je na skále. Jíha. Zdá se, že tady by to šlo někam se dostat výš. Pravděpodobně i tím výtahem. Ale vezmeme to po schodech, ať máte trošku se vám zatočí hlava. Z našeho serveru se nám zatočí hlava. Fíha, tak. No jo, jsem tu. Podíváme se výhled do krajiny. Nepodíváme, má to tu zarostlé stromy všude. Tam jsou velké houby. To je ten biom, myslím si, jak jsou v něm houbovité věci. OK. Tady. Aha. Romantický lávopád. No, výhled pěkný. Pěkné místo. Vítejte u Vojty. Dveře do kořán. Děkujem. Máš to tu pěkné. Tam je ovce uvízla.
Tam je nějaký pěkný průles. Takže ještě půjdeme nahoru. Ještě lepší výhled. Aha, tady výhledna, pozorovatelna, rozhledna. Jo, plošinka. No. Tady ten, aha, útvar. No, pěkně si vybral. Tam je portál, který je vypnutý, jak vidím, a tam jsou ty houby vidět. Aha. No. Kytiček spousty. Tak jo. A ještě, aha, žebřík. Tady se spí v malé komůrce. Tady jsem asi přišel. Půjdeme dolů. Zpátky. Tady je vozík, ale vozíkama se dolů cestovat nedá. A Zolíz někde skočil. Tak. Tohle se asi vystřihne. A nebo vám to nechám, udělám mega dlouhý díl. Velké prohlížení. Ovce, jasně. Kudy jsme přišli? Tady asi. Jo, tady jsou ty dveře. Jou. Už. A zase další točité sestupy. Tak. Fíha. Ty jo, to je výška. Uf. Koš jsme říkali, tady jsme nebyli asi. Vypalovna enchant. Taky má vypalovnu. Jo, enchant má. Jasně. Se skrývanými knihami, knihovnami. Au. Nice. Má tam ty, má tam pod tím. A co tohle? Jo, to spustí asi vypalovnu, tomu nebudem spouštět. Je tam žebřík, jo, tak tam nakouknu. Aha, fíha, redstony. Jo, a tady opět podobný princip jako u Zonise. Jezdí vozík a rozváží. Dobrý. To vypadá jako docela složitá strojovna. Nahoru. Strop ze zeleného mosy cobblestoneu. Jo, co tohle, to radši nebudu mačkat. To bude něco na ten, aha, to bude na ten spawner, na farmu. A tady někde jsme přišli. Kde je ten portál? Tady jsme, ne, tady jsme nepřišli. Takže kde? Tady někde. Tady ne, to je nahoru.
Tady je ten vozíkovna, tady jsme šli kolem koše, to si vzpomínám, a kolem toho. Takže by tady. Jo, už ho mám. Doufám, že to je on. Zkusíme. Aha. Jo. Jo, tady jsme přišli, takže jdu zpátky. Dám si sváču. Tak, jinak chystám, uvažuju, spíše tak, uvažuju o další řadě. Tady je ten end. O další řadě let's playových videí. Něco jako hry za 5 Eček. Budou to různé hry, které se dají sehnat do 5 euro. Které jsem si ponakupoval postupně. A takové většinou staré klasiky nebo indies tituly a podobně uvidíme. Kam tohle vede? Neviděl mě? Přehlídl mě? Asi? Jo. Small Sonicův hrad. Až se mu zapatama práší. Fíha, tak se pokochejte. To je psycho. Máte to i s efektama růžovýma, teda fialovýma. Pěkné. Tady je prostě obrovská věc. Obrovské, obrovské. Tady je trůn, předpokládám. Tady teče voděnka. Tady jsem byl, chvilku jsem tu onehdá chodil a je to obrovské. Hradby, cimbuří. To je asi dokola kolem. Aha, pěkné. Zkusíme si zapnout cinematic kamera. Nějakou středověkou hudbu.
Jo. Tak jedem. Voda tam končí, rana. Pěkně, tam běží Zanis, Zonis. Tak co, jdeme ještě výš, ať máme rozhled. A ještě to půjde výš. Tady opatrně asi skočím. Au, au, au. Ty jo, no. Konec světa. Hranatý. Máme noční, zapadá slunce. Já jsem si mohl dát, aha. Dáme si. Mám shadery? Mám. Haha. Tak dáme extreme. Co říkáte, trochu tomu dát? Speciální efekty. Cože, cože? Bude to teď pomalejší, jak vidíte, 30 FPS. Bude to víc trhané, ale mělo by to být prostě hezčí. Projdeme skrz Zunise. Tak se pokusíme dostat do nejvyšší věže. O, tady je zasedačka. Královská zasedačka. Nevím, jestli nechodím dokola. Tak to zkusíme tedy. Tudy. Pokud to není stejná věž, ve které jsme před chvíli byli. Aha, je. Kolem té zasedačky snad. Tak jdeme za panem králem. Jo. Jo, takže tady už výš nejde, tady se musí vyskočit.
Hodní jsou tu na mě, hodní. Teďka nespadnout. Měsíc běží. Pěkné. Jo, tady je. Aha. No. No pěkně. Že vylezu ještě výš tedy, když pan majitel dovolil, kudy můžu tady. Co udělají turisti? Když vylezou na vrchol, začnou se cpat chlebem a řízkem. No jo, úroveň mraku. Jo, jo. Tak jo. Moje nově oenchantovaná lopata. A jak se teď dostanu dolů? Zůstala tu nějaká cesta? Asi ne, asi si musím udělat svou. Tak, tak to nějak. Jo, na cimboří, pohoda. Dobrý, fajn. Jo, tam je deska. Tak, tady někde třeba. Aha, zatravněný balkónek. Asi jo, asi to rozdělím pravděpodobně, no, podle těch jednotlivých místností. Tady se můžeme vychutnat, jak stoupá měsíc, stíny po trůnu vrhá oknem v trůní místnosti. Pěkné. Zalité měsíčním svitem do stříbrna. Stromy se vlní. Tak jo. Zkusím, jestli se dá teleportnout domů. No. Ale hoří. Asi jo. Slunce už vychází asi někde. Zombíci už to mají za pár. Je, hele, čarodějnice. A já se zkusím teda, jestli funguje home. Jo. Tak snad jo. Snad to bude home. Je tam bosorka. Tak jo.
tak jsem doma. Takže to byl první výlet do okolí. Ještě jsme, vím o věcech, které jsme neviděli, takže určitě ještě bude. Takže buď to je tohle asi tak druhý díl výletu, anebo jste viděli jeden dlouhý díl. Asi to rozdělím, no uvidíme. Dobré, nebudu to protahovat. Mějte se.